Jednou jsem se svýho kamaráda zeptala, co si o mě myslel, když mě viděl poprvé. A on mi na to řekl, že z mýho pohledu nebylo úplně jasné, jestli chci zabít sebe nebo jeho, nebo všechny okolo. No a o tom to taky asi dneska i bude. O tom, že bych možná spíš zabila teda sebe než ostatní. A vlastně začíná to třeba někdy už i tím, že se ráno vzbudím a tak nějak se převaluju. A musím si spočítat všechny důvody, všechny lidi, pro který se vyplácí za to vstát. A někdy to je náročný samozřejmě. Někdy je taky strašně náročný jet tramvají mezi cizíma lidma, protože je mi prostě nepříjemný mezi něma bejt. Někdy se mi sevře hruď a tak jako nemůžu dýchat, těžko popadám dech a je to celkově strašně nepříjemný, ale myslím si, že tohle to jsou spíš záležitosti takového všedního dne. To, že prostě musím tak nějak být chtě nechtě mezi lidma. Stejně jako když si uvařím nějaký svoje fakt hodně oblíbený jídlo a pak to prostě musím všechno uklidit a umít. To je něco neskutné. To je otrava. To není nic, to je jenom otrava. Stejně jako je někdy otrava, když si řeknu, že půjdu sama na procházku, že mi to pomůže, že se mi nějak jako ulehčí, ale ve skutečnosti ta tíseň se ještě zhorší, protože jsem na té procházce sama a najednou si uvědomuji, že prostě nikoho nemám u sebe a je to děsně nepříjemný, no. Co si budem. Taková ta tíseň na hrudi, ta se někdy objeví i z ničeho nic, bez důvodu. A je to hodně rapidní většinou a musím se vždycky prodýchávat nějakou dobu. I když vím, že to všechno přejde, i když vím, že zase bude dobře a že svět je víceméně v pořádku, tak se hold musím prodejchat a nějak se uklidnit. Většinou to je, když se nějak hloubit zamyslím na Martina a na to, jak už mezi náma není a jak mi říkal, buď dobrá vždycky a pak si dal tis a nějak úplně dobrý nebyl. A zdá se mi to možná zpětně trošku pokrytecký od něj. Ale zároveň milý, že on dobrý nebyl. No chápete, to ne. Asi. Nechci jako nějak úplně se tady v tom pitvat upřímně. Protože bych se asi stejně nikam nedopitvala, kdybych tady o tom měla mluvit celou dobu, jelikož už to trvá 2 roky a přes zhruba tak ty 2 roky mi nebylo úplně dobře, řekněme. Ale zase na druhou stranu jsou tady prostě věci a lidi, kteří mi dělají neskutečnou radost. A myslím si, že to je to hlavní. Tak nějak nevím, u čeho nebo u koho mám začít, ale vždycky se můžu spolehnout na lidi okolo sebe, protože ty já si vybírám dobře a obezřetně musím říct a jsem na to pyšná, že si umím vybrat lidi okolo sebe, koho k sobě pustím a koho ne. A vím, že na své kamarády se můžu vždycky spolehnout. Stejně jako se vždycky můžu spolehnout na to, že nebe bude vždycky krásný. A ať se snaží nebo ne, tak to nebe mě vždycky dostane. A je úplně jedno, jestli je zamračené nebo jestli je blankitně modrý. Vždycky se tak nějak můžu spolehnout na to, že bude krásný a nemusí se snažit. A to mě na tom nebe tak trošku fascinuje. Stejně jako mě fascinuje, že lidi, kteří jsou tak nějak primární důvod mýho trápení, jsou zároveň a důvod, proč tady jsem. Taky úplně miluju to, že se určitě, nebo že vím, že se určitě někdy dostanu na Island a koupím si tam ještě větší zásoby opálu, než mám.
Ale tak, ale to opal tady radši nebudu úplně vytahovat, řeknu jenom, že je dobrý, no. No, taky, si, tak, taky jsem strašně ráda za to, že můžu naslouchat, že můžu mluvit, protože já někdy ráda mluvím, ačkoliv se na to nezdám. Miluju, že někdy byl Charles Bukowski a za to, že psal, protože mám někdy pocit, že Charles Bukowski mi rozumí a že já rozumím jemu a je to ten jeden z těch nejcennějších pocitů na celém tomhle světě, řekla bych. Stejně jako Majda. Majda to je taky jeden z nejcennějších lidí, jaký jsem kdy v životě měla tu čest potkat a jsem ráda za to, že ji znám. Jsem víc než ráda teda. Stejně jako jsem ráda, že jsem objevila Araba a jeho humus, protože jednak ten humus je dobrý a Arab mi vždycky řekne něco hrozně hezkýho. A to mě těší a dělá mi to radost. Stejně jako mi dělá radost, že i moje maminka mi říká spoustu pěkných věcí, když je třeba, stejně jako Arab. A mám jí strašně ráda, maminku. A nějak jako asi nevím, co víc bych k tomu měla říct. Doufám, že ona to ví, že jí mám tak ráda. Vlastně máma a to, že Martin odešel, to jsou jedny z těch důvodů, proč si ten tis nedám, protože já chci Martinovi ukázat, že to je i bez tisu. Ale primární důvod je Majda. Protože Majda to možná trošku nahradila Martina. A i kdyby Majda odešla, tak si vždycky můžu sednout někde u cesty na patník nebo obrubník, já nevím, co to je, a tak nějak čekat, až to přejde nebo jestli to zůstane. Já si to asi hodím, od nikud nikam chodím, nemá to asi cenu, nenašla jsem se v zenu. Já si to asi hodím, od nikud nikam chodím, nemá to asi cenu, nenašla jsem se v zenu. Chcu se vrhnout dolů na etny, inside jsou mrtvá jak chobotnice z Letny. Cítím se prázdná jak mozek fotbalisty, život není dobrý, žužo ani místy. Učím se jazyky, stejnak je zapomenu, kdo se opaluje, rozplácu proučka na kamen. Jen se ohlím, na buchtě rostou za zdrny, nejsem Ježíš, ale cítím ty trny. Mám tě ráda, Marta.